Nechtěl bys změnit spacáky na postele ze dřeva? Chtěl bych, to jsem taky měl v plánu. Neboj, neboj. Máme sklizeň ale. Sklidíme a vyměníme. Já jsem hlavně chtěl postavit ty lékařský. On to přidává... červen spánek. Těch pár procent, ale... 2% k léčbě je docela... Může být život a smrt. Vys Hongabe třeba. Nebo tady, když byla ta infekce, tak to měl opravdu o procenta, o 1, o 2% se to lišilo. Jak seš na tom? Nevzhledné prostředí, pocení. No tak je ti teplo, no. A co mám dělat? To moc horko, potím se. Příšerná vězeňská cela. Jedl na zemi. Velmi nízké. Ale tak, aby si ti tam jako líbilo ještě víc, tak ti tam udělám jako noční stolek, jo. A komodu nějakou. Ne. S mody to teďka úplně neplánuju, uvidíme, co přinese tahle kolonie. Případně po kolonii bych zkusil nějakej, po téhle kolonii, kdyby skončila, kdyby vymřela, nebo nešlo jí hrát dál, nebo se něco stalo prostě, tak bych třeba zkusil nějaký mod, ale to bych zkusil jako třeba jeden nějaký ve stylu, jak oni mají, jaký ty westernový mody, nebo prostě něco takovýho, tak možná pak. A nebo si čistě zahrát za kanibalistickou kolonii. Já nechci úplně používat mody, protože se pak můžou poškodit savey. Nebo nevím, jak zrovna tady v Rimworldu, ale už se mi to stávalo v mnoha hrách. A nechci prostě přijít o 30 hodin, 40 hodin streamování hraní jenom kvůli tomu, že prostě se někdo rozhodl blbě aktualizovat hru nebo mod nebo něco. A nejde pak nahrát pozice. No uši, co budeš dělat, ty krásu? Budeš uklízet, no. Ale mohla by nám sklidit tady to, aspoň. Když už. Tu rejži ještě nedokončila. Nedokončila. A tohle? Ještě není, OK. Sluneční erupce skončila, tak to jsme rádi. Výzkum se nepohnul vůbec, nejsme ještě ani 35 bodíků a budeme v půlce, krásné. Kanibalismus? Já jo. Můžeme jíst mrtvoly tady, vlastní kolonisty, tak dáme kanibalistickou kolonii. Jeřábková se nám uzdravila, tak to je paráda. Bude málo vězňů, bude alespoň o to víc jídla. My nebudeme úplně nějaký ty primitivní kanibalové, jo? My se budeme vybírat, samozřejmě, ty nejlepší. Tak schválně, kouste. Bylo 13,8, ne? A kolik je? A on už bylo 12,5. A 1,4. 11,4, OK. No, se to nezrychluje, jsem myslel, že se to zrychluje, ale spíš to tak jako osciluje. Tak, no, a my bychom mohli třeba začít budovat asi nějaké ještě další věci. Počkej, kolik máme volných těch? My máme volnou, jo, ty postele, OK. Ale odmontujte to. Tak, kolik máme dřeva? 387. Tak, nábytek. Tak. Tak, tak. Jde to do skladu. Výborně, máme mramorový... Jo, on neskoumal, protože vyráběl mramorový bloky, je? Okay. Tohle to taky dáme asi do pryč. Co tady uděláme? Máme nějaký ještě něco na relax? Pokrový stůl. A umějí vůbec hrát pokr, tyhle ty? Uděláme jim radši hrací desku normální, co? Že to je nějaký prťavý. Pochází z roku 2600 před naším letopočtem. Tuto vzrušující, ale také frustrující stolní hru mohou hrát jeden nebo dva lidé. Navíc se tím trénuje intelektuální dovodnost. Season Pass je pouze za 14,99 a dostanete v ceně 3 DLCčka. Tak jo. Okay. Kam to dáme? Tak jako třeba sem. Ne. Sem ne.
Hele, budeme kaprňáci, uděláme pokrovej stůl. Oni tam budou hrát nějaký karty. A možná stoličky bychom mohli vyměnit za židle, že jo? Počkej, schválně. Stolička. Hořlavost. Násobitel. Účinnost krytí. Já chci pohodlnost, sezení, komfort. 0,44. A... A, 0,7. Hezké. Paráda. Takže další projekt bude vyměnit stoličky za židle. Jo, a teď úplně nevím, kdo bydlel. Sákryš. Boraxis Jeřábková mají tady, Merkur Uši mají tady, takže nám zbývá Santy a Ghost. OK, takže Ghost bude tady třeba. Počkej, není Boraxis nebo Jeřábková ničí sourozenec nebo něco? Takže to mají vztahy. Ghost je brácha, to by bylo blbý, kdyby tady zrovna jako se děla večerní romantika a Ghost by poslouchal vedle v pokoji, tak Ghosta dáme radši vedle tady sem. To by byl taky divný. A sem dáme Santyho. Kdo to byl, kdo se snažil o tu Jeřábkovou? Santy? No, nevím, někdo se o ní snažil. Santy asi, nebo Ghost? Ghost ne, když je to... Ne, Ghost se vlastně o ní snažil. Jo, Ghost se o ní snažil, protože... Jo, brácha je Boraxis, okej. Okay. Jesus. Okay. Nesnáší Merkura. Rival. Ghost je Merkurův rival. A je. Králičku, když je Rimworld, tak song requesty nefungujou. Jsou vypnutý. Dobrá. Počkej, máme ještě v tom nábytku něco zajímavého? Regál. Co bychom tam mohli udělat ještě? Co zvedá vzhled? Křeslo? Máme křeslo, ale 110 látky. Haha, tak to ne. No, nepřipadá v úvahu. Možná až si vypěstujeme nějaké věci. Tak tomu říkám takt, brácha nesmí slyšet lásku. Zvlášť, když ten brácha se pokouší zbalit tu jeho ženu. Ne, počkej. Odmontovat, tak. Jak se vám povedli? Excelentní postel! Běžná, ok. A tady? Běžná, dobrá. Tak jo. Královská postel, nemáme zlato. Máme sem, tak. Čím víc to tam naházíš, tím líp. Já vím, no, jenže to takový blbý, aby tam byly tři komody, jako. Tak k čemu tři komody, jo, zase. Říkám, že nemají větší rozmanitost, jako věcí, ne? Máme tam víc květináčů. Potřebujeme dřevo. Potřebujeme hodně dřeva. Už nám dochází. A úroda léku, kolik máme léku? 68, to je krásné. Můžou mít děti? Myslím, že nemůžou. A určitě na to bude nějaký mod nebo něco. K čemu tři komody, znáš ženskýho? A zase na druhou stranu, teď jsem se stěhoval a tři komody by se nám docela hodily. Ale pro tebe. To naštěstí nebylo slyšet. Ale pro tebe tři komody. Já potřebuji. Já slyším jenom cvrčka. No jasně. Já potřebuji 5 botníků. 5 botníků, no to potřebuje. Máme play sklep krabic od bot. Já slyšelo mě předtím. Bylo to slyšet předtím. Vy jste taky jako, to je hrozně, ani na chat tady není spolehnutí. Okay. Hele, máme pokrovej teda ten. A uděláme židle. Uděláme židle, oni jsou docela 45.
květináč mi tady zavazí. A přemontujeme ho do rohu. Budeme mít takhle v rohu. Tak. Jak jsi na tom s elektřinou? Už je za půlkou. Krásné. Spolech jenom na kouli, přesně tak. Tak už jen sochy. Jo, vlastně sochy, vidíš to. No, jenže no, teďka nemůžu úplně... Počkej, kde je ten řemeslník? Merkur je řemeslník. No vidíš to, Merkur by mohl dělat to. Uděláme sochorský stůl. No, sakra, produkce. Co ještě můžu dělat za stoly? Jednoduché řeznický kovárna, tuhá paliva, sporák na paliva. Ok, sochorský stůl. Tak, uděláme ti sochorský stůl. Co pak se, o čem si to bavíte vy dva? Baví se o módě. Mají na sobě kmenový oblečení. O jaký módě se baví? No a byl jsi v tom novém obchodním domě v té jeskyni tamhle napravo? To byla skvělá. Tak čau. Paráda. Jo, počkej, já jsem jim... Jak to, že tam je Boraxis a není tam Jeřábková? Já jsem tam nenastavil Boraxise. Běž spát k manželovi, ty. Se tady přiblížuje k Ghostovi. Kole na tebe spolech? Asi jo. Kole nějaká unovená. Hadry srstí nahoru nebo dospod. No, tady máme nádherný kabátek z Levharta, tady máme mamutí kožíšek. Je ve slevě, stojí jenom dvě kapibary. Barak si inspirovaný, to by mě zajímalo čím teda. Operace. Koho budeme operovat? Přihlašte se někdo dobrovolně. Kole potřebuje doktor 3 komody? Bude si muset počkat ještě. Až si koupím víc oblečení. Už je takový noční nosič tady. Už je noční nosič. Dobrá. Jak je na tom jídlo? 3,1 dne, to je krásný. Máme jenom 9... Tady máme bobule 10 dnů, 12 dnů, to je taky hezký. Tady nám přemontuje tohle, dodělejte ty židle, tohle z toho... Postav kopy třeba tady, ať na to vidí pro boha. Tak, tam postavíme židly. Co ty? 10,3. Ale obtížnost se nesnižuje. Nesnižuje. A na tu ošetřovnu bychom měli dát nějaký asi. Jakože. Jakože nábyteček. Kolimátor, nazdar, vítej. Oj, šat. Tenalon boom na nás útočí. Oj, má samopal. Zrovna útočí na tu nejmí chráněnou část. To je, protože tady není nic. Ne, tady jsou nějaký pasti. No. No, tak to je jako boží. Jako, to je fakt skvělý. To je jako... Ježíku, připrav se, vypustím tě. Budeš útočit. Kde máme naše střelce? Uši, vstávej. Budeš střílet. Merkur je taky střelkyně a Ghost.
Počkej, a kde máme ten luk po Hangabe? Tady. Ghoste, ty máš dobrý, ty. Ty máš dobrý. Vem si tenhle. Tak, výborně. Pojď sem. A... kde? On bude utočit takhle, půjde sem. Což je docela blbé, protože... tady máme nic úplně. Takže... Vy půjdete sem se schovat. Tady budete připraveni vyskočit na něj. Tak. By to bylo lepší sem, jenže kdyby byli tady, tak on půjde sem. Tak se připravte. Bude chvilku trvat, ale uvidíme. Co ten útočník vlastně umí? Umí střílet. 13 střelba. OK. Vytvořený voják, ještě ke všemu, to je nějaký super žoldák. Nebyl vytvořen jako osoba, ale jako nástroj ničení. Pyromaniák, velmi neurotický. Hele, zapte ho, protože toho fakt nechci jako u sebe. Ale už ne, ještě ne. OK. Co se stalo Hongabe? Hongabe zabilo stádo těch divokých divočáků. Prostě divočáků, no. Hold. Šla lovit divočáka a stalo se. Doufám, že máme větší dostřel, protože pokud ne, tak jsme... Jo, máme. Utok! Ryb kolonie. Ale prdlajs. Kuš, babo. Je po něm. Zvládli jsme to. Ghoste, co se ti stalo? Škoda ho. Není ho škoda. Jsi ho mohl nechat, tak? Ne, nemohl. Jdi dobrej. Pyromaniák, misogynie, velmi neurotický. Fakt ne, děkuju. Odneste ho. Máme samopál. Šerif. Olí šerif. Sněz. Sníme ho, získáme jeho sílu. Tak, na ošetřovnu. Léčit. Hlavně odneste ten samopal, není pod střechou, zkazí se. Ježiš, to nějaký rychlej, ty kráso. Hele, po té podlaze je fakt rychlej. Než po té normální zemi, jo. Boraxis jde léčit, to náš doktor. Ještě si stěžujou, že je ruší. Tak sorry, že vás jdu vyléčit. Ghost to schytal nejvíc. Uši to, ježiš, do pravý nohy, to škráblo jenom. Pohmožděnina, Jeřábková dostala jenom ránu pěstí. Easy. Tak ať si ho rovnou někdo vezme. No, naši nejlepší střelci jsou lehce KO, takže myslím, že jsou naši nejlepší střelci. Kdo je náš nejlepší? Padlačky. Myslím, že Ghost je náš nejlepší. Ne, ještě má někdo desítku, ne? Sedm má. Osmičku má, ale ona zase nemá zápal, proto tak takový... Radši to dám někomu, kdo bude mít pak víc bodíků zkušeností. Takže Ghostovi, no. Ghost je náš takový už střelec. Ale mám takový pocit, že možná mu to půjde líp s lukem, teda, že máme lepší luk než... Počkej, schválně, kolik to dělá damage. Jako ono bude dělat víc damage asi, no. Poškození ne, nablízko ne, kde to je? Poškození 6? Jo, tady, poškození 6, OK. A já to neuvidím na tom luku, který jsem mu dal. Bych to musel... Ne, tady to uvidíme, OK, poškození 14. A kadence... Je tady někde kadence? Ono to má jinou mechaniku, no tam je nějaká příprava. Ne, příprava je stejná, příprava je tam taky, ale kadence tady není, že jo? Kadence. 3 šípy za půl minuty, nebo co? 6 šípů za minutu. Dostřel 26, OK. To má...
Dostřel 20. Příprava je 0,5, tam to je 1,4, pokud si pamatuju, takže příprava je rychlejší tady u tohle, ale poškození a tady je kadence, no. Ale já mu možná zatím necháme. Necháme mu možná. Možná mu necháme tohle, nevím. Je mu blinka hodná k doktorovi, možná. Nebudu komentovat. Ano, je hodná. Nejhodnější. Tento komentář byl učiněn zcela dobrovolně, bez nátlaku. Kdybych měl webkameru, tak mrkám Morzeovkou pomoc. Jak ten zátec ve Vietnamu. Mučení a týrání. Ne. Říkáš to z vlastní vůle, víš? Vyléčen. Proč je Řápková? Ne, kdo? Uši. Co dělá uši? Bere prosté jídlo. Ty zlodějko. Co je? A to je v pohodě, prostě pravá noha. Takže je tady bordel. Karo. Jak je na tom Karo? Kajícník z frakce Pakt Banrar. Kajícník. Tak se kajíty. A vězeň. 7,1. Já mám pocit, že ono se to musí snížit úplně, ten vzdor. A pak ho můžeme začít verbovat? Nebo ho můžeme začít verbovat rovno? Hele, tak zkusíme teďka chvilku verbovat, uvidíme. Jak to půjde. Sorry za ošetřovnu, prostě. My tu ošetřovnu teoreticky pak můžeme rozšířit takhle. Aby tam bylo víc místa. Oni mají rádi, když je tam hodně místa, co? Takže to můžeme rozšířit, tady máme furt jako dvě ubikace. Takže to je v pohodě. A myslím, že to zatím to bude stačit takhle. Jeho schopnost na střelbu zajatec, ten má docela vysokou, myslím. No ne, 7 taky a nemá do toho, nemá zápal, takže to bude bojovník na blízko. Santi hraje solitéra asi. Sam. No, solitéra, no. A jídlo máme, to nám roste. Tady někdo zapomněl vodní bednu s kukuřicí. Brambory budeme mít teďka za pár okamžiků. To je krásné, někdo by mohl uklidit ten bordel. Uši se nám uzdravila. Uši, běž uklízet. Merkur si hází šutrama. Já jsem si přišel hrát s kamením. A jo, hrobeček můžeme. Doplňky. Tak. Jak je na tom ovoce? Ovoce je na tom dobrý. Aby měli nějakou pestrost taky té stravě. Tak. Merkur tam nemá kytku. Jak to, že Merkur nemá kytku? Jo, my nemáme dřevo, aha. 15 dřeva zase jenom. Počkej, oni to všechno pokáceli, už to jsem jim zadal. Fakt, že jo? Fakt, že jo? Takže jdeme co? Jdeme zase klasická rutina. Vykácíme to takhle po obvodu kolem dokola. A zruš možná domovskou zónu u hrobu. Jo, oni tam možná jako chodí uklízet nebo něco? Zóny. Jo. Oni tam asi chodí uklízet, že? Nebo... Tady jsem to měl, protože hořelo, mám takový pocit. Mám ještě někde? Jo, tady. Jsem zapomněl, jak hořelo. OK. A tady teda budeme muset udělat... ...mažinotovou linii z pastí. Možná bych to měl dát dál asi. Asi jo. Dá se to označit. Tak, spíš bych tady měl postavit taky nějaký pytle. S ocele? Pytle s ocele, no. Tak. A uděláme tady. Tak. Protože tady jsou nějaký další. Boraxisa, Jeřábková, spolu něco. A Jeřábková se rozhodla, že potom není nic lepšího, než jít pokácet pár stromů. Než jít štípat bambus. Evi, přišel jsem s nabídkou kvalitního sexu. Štípání bambusu.
koukám, že Jiřábková se nám koukala na pelíčky. Všichni spějí, jenom Jiřábková tady štípe bambus. Je tam nechodí zametat. Jo, ona si po sexu šla pokácet pár strumů a zašla si zase lehnout. Proč ne, hele. Ty židle nám furt Ghost nedodělal. Ghosté, má, jak jsme na tom sídlem? Pět jenom jídel. A oni to si žrali. Jo, on je, aha, Ghost je lehce indisponován. Naštěstí Ghosta může zaskočit Merkur s vařením. Kolik má Merkur vaření? Kuchař. 4. Ne. A Ghost má 4, ale nemá zápal, což je... Což je, opět je to tak jako na prd s kuchařema. Jeřábkový jsem to sebral, protože ona pak nedělala, se nedostala k další práci. Takže takhle. No chodem, kolik máme? Kde to je? Tady. 163, 210. To je hezký vepřováku, že 210. No, to. Stálo to ale život Hongabe. Tak. No my stejně musíme chovat nějaký zvířata, abychom měli na karavany, že jo? Abychom... Hele, můžeme jít s těma, jako s nosorožcema nebo se slonama, protože... Že... Co je tohle? To je inspirace. Aha. Že může někoho operovat. To vypadalo trošku jinak. No, jakože to je žárovka, ale zelená. Z nějakého důvodu. No, vypadá to jako koce čtverec za čárky koleno, tak jako... No tak jako sice v noci měl sex, ale to neznamená, že tam je ikonka k tomu. Ale sloni by mohli sloužit do karavany. Ajajajaj, máme tady kobru. Roberte, vej tebou se bojím. No, budeme na ní dávat pozor. Stejně jako minule. Nosorožce. To je ono, teď nevím, ale kdo to bude ochočovat, jako. Co žerou? Zelenina, semena, živé rostliny, pokrmy, zpracované potraviny, lihoviny. Máme pivo. Nebo už to někdo vypil. No samozřejmě, že to vychlastali. OK. 54. Hele, Vojte, vzdor snižujou, i když už jsme... zajímavé. Dali verbování. Blbej je ten stavitel, protože jediný stavitel je Ghost, a jestli Ghost nám chcípne, tak jsme pěkně v loji. Protože všichni ostatní jsou... na nule, kromě Jeřábkový, ta má jedničku. Takže... Ty jsi, mám takový pocit... Jo, to, potřebujeme toho kara naverbovat. A to jakože docela hned. Takže co nejdřív. Se slonama by to mělo jít. Že jo, taky si říkám. Sloni, ano, ale nosorožci nákladní. Nosorožci nejsou nákladní? OK. Nosorožci jsou útoční. Vypustit stádu nosorožců na nepřátelé. Hele, divočáci, půjdeme ulovit nějaký, ne? To bude skvělý nápad. Dopadlo výborně minule. Jako jednoho ulovit? Možná je dobrý nápad spíš ulovit jako jednoho, a oni se nenaštvou. Když jich lovíte víc z toho jednoho stáda, tak... se naštvou. Máme dřevo? Máme dřevo. A nemáme Ghosta. Ghosté. Střelná rána ze samopalu. To je jako nic, ale. Vyleč se, šup. No hurá. Tak. Co jde dělat? Vařit. On jde vařit. Jdi stavět, ty. Máš tady pastí a... Jídla máme dost, ty. No, židle. Hele, prosím tě. Jdi udělat tohle. Dík. Pak jdi udělat tohle. A pak jdi udělat... Chybí ocel? OK, dobrá. Tak nic. Tak jdeme těžit ocel. To tady dlouho nebylo. Takhle.
Tak evidentně jsme ocel někde měli ještě. Na... Možná jenom na ten, já jsem zvlášť na tenhle kousek, ne? Na ten kousek nebyla ocel. Santievý známky otraví den. Ok, nekompetentní kuchař. Počkej, tady ještě musíme postavit jednu židli, nábytek, židle. A už hraju. Ghost s jeřábkou. No to není dobrý nápad, oni se ještě budou hrát flíkací pokr, ale... Blackjack hraju, okej. Okay. Megaskarabové, no doufám, že to na mě nezautočí, megaskarab... Ono ti to napíše, že nemáš ocel, pokud ji někdo nese. Oh, right, okej. Okay. No výborně. Dej tomu vězni, ať hladový sníží se mu vzor. Ale prostě nejsme žádný barbaři, ne? Teda jako jsme, ale nejsme. Zas takový až. Myslím, že než se k němu vždycky někdo dostane, tak on hladový dost, jako. Vzhled prostředí. Se mu nelíbí, taková je... Tady. Jo, on to nikdo neuklízí. To je ten problém asi. OK. Ty Steam... No to je hezký, že hraješ Counter-Strike Global Offensive, ale běž do pryč. Nemůžu vypnout tohle. Tak. Hele, Boraxis, jakmile to douklízíš, prosím tě. OK. Uklíď mu tam, jo? Tak, se ti to líbí? A už je to lepší.